Základní škola v Kinčperku přivítala na své půdě delegaci z ministerstva školství. Impulzem byl mimo jiné dopis jedné z učitelek, která by podle současného zákona byla od příštího roku nekvalifikovaným pedagogem. Starosta města Kinčperk spolu s ředitelkou základní školy a dalšími pracovníky přivítali 14. března delegaci z ministerstva školství a Karlovarského kraje v čele s hejtmanem Novotným. Přijel také náměstek ministra a ústřední inspektor, aby viděli situaci v praxi. Po společném fotografování si celá skupina prohlédla školu. Ministr Chládek má ke škole osobní vztah. Společně navštívili několik tříd. Třeba hodinu v 5B, která zrovna měla při českém jazyce rozbor komiksu. Ve třídě mají tyč na lezení, kterou jeden ze žáků předvedl. Až 20% učitelů v Karlovarském kraji by muselo podle současně platné legislativy odejít ze školství. A to je nejvíce z celé republiky. Při návštěvě ministra školství Marcela Chládka v našem regionu byla proto tato otázka jedním z témat, které se řešily. Že to je opravdu nesmyslně nastaveno, aby člověk, který má vysokou školu pedagogického zaměření, speciální školství zaměření, učí 28 let na té škole, najednou z ničeho nic bude nekvalifikovaný pedagog. Proto tady máme ty 4 výjimky, dohodli jsme se s pedagogickými fakultami a zároveň s odbory, že se udělí tyto výjimky a já předpokládám, že to bude fungovat v terénu. Novela by měla vymezit také pravomoc ředitelům škol, aby posuzovali případ od případu. Mě fascinuje jedna věc, že se tím nikdo dlouhodobě nezabýval. Jo, 10 let platí ten zákon, stále se to odsouvalo, nikdo nespočítal ty čísla, nikdo nevěděl, jak na tom jsme. A je 17 000 učitelů. Dalšími změnami by měl školský zákon umožnit každému dítěti navštěvovat přípravnou třídu. Ministr Chládek se podepsal do školní kroniky a slíbil přijet na poslední zvonění v červnu.